Ahoj, vítejte u dalšího holu a v dnešním holu vám ukážu něco málo z oblečení, kosmetiku a také doplňky, plus co jsem dostala k narozeninám. Tak hurá na to. První věc je takovýto crop top. A sehnala jsem ho v CAčku ve slevě zhruba za 50 korun, kde zrovna probíhala akce, že všechno bylo vlastně za 50%. Další věci jsou takovéhle high waist kalhoty, které jsou z Kiku, jsou za plnou cenu, a to za 429 korun. Highwaistky jsem hodně chtěla, protože v zimě to hezky hřeje na zádech, nebo zakrývá to záda, a jsem s nima strašně moc spokojená. Další věci jsou boty z Deichmanna, které jsem ulovila jako poslední kousek. Jsou to takhle hnědé boty, říká jsem tomu, myslím, římanky nebo kristusky nebo tak nějak. A zatím jsem s nima spokojená, jenom mi trošku v nich klouže noha, trošku to odchlípá, ale to bude dobrý. Na dovolenou se hodí. Další věc jsou opět boty, ty jsou ze SAM 73, které jsem pořídila v Jihlavě. Paní, která mě obsluhovala, byla strašně milá a hned mi ty boty zabavila. Když se to takhle otevře, tak jsou v tom takovéhle bílo-černé leskové tenisky. A mají barvy vlastně SAMu. A stály mě něco kolem 300. Další věci, a to vlastně ještě takovou plavkovou. Další věci, kterou jsem si koupila, jsou takovéhle plavky, které jsou bílé s květinkami. Koupila jsem si je z Bonprixu a stály mě něco kolem 200. Další věcí, kterou jsem si koupila, je gliskur i na suché vlasy a lámavé vlasy. Tento gliskur je můj oblíbenec, pořád o něm píšu na blogu a stál mě něco kolem 90 korun v Rossmanovi. Další věci je tonikum od Garnieru, toto tonikum mám opět po několikáté, stejně jak ten gliskur, a jsem s ním strašně moc spokojená. Pory uzavře, vyštípe, takže není co dodat. A stál mě 90 korun taky v Rossmanovi. Další věci je takovýhle Balea korektor, je v tmavě hnědé barvě. Koupila jsem si ho kvůli dovolené, protože hezky zakryje opálené místa a stál mě 30 korun ve slevě. Další věci jsou takovýhle rtinky, jsou to vlastně dlouhotrvající 16-hodinové rtinky od Dermacolu. Jedna mě stála 220 korun v Rossmanovi, myslím tady tato, růžová. Odstínu 0,8 a tady tato v odstínu 0,7 mě stála 150 korun nebo 160 DM-ku. Další věci, a to už je v rámci doplňku, jsou takovéhle gumičky, ty jsou teďka strašně moderní, vlasy necuchají a jsem s nimi celkově spokojená. Jsou z Pepka a stály mě 29 korun. Další věci, co se týče doplňků, jsou takovéhle naušnice. Jsou opět z Pepka, stály mě 19 korun. Naušnice z Pepka kupuju neustále a neustále je také ztrácím. Jak můžete vidět, tak už jsem dvě ztratila. A poslední dvě věci, to jsou vlastně z Avonu. Dostala jsem je od kamarádky k narozeninám, které jsem měla na konci srpna. Tato věc je sprchový gel. Měl by být svůjní manga a kamarádka je s ním spokojená, tak doufám, že budu i já. A toto je vlastně pleťová maska, měla by být na suchou pleť a je svůjní malin nebo něčeho takového a zatím jsem s ním taky spokojená. Pro dnešek je to ode mě vše, těším se u dalšího holu, ahoj!